Tak dámy a pánové, pěkný podvečer. Vítám vás na této přednášce o mezinárodním postavení Jeruzaléma, zejména s ohledem na možnost přesunutí velvyslanectví různých států do tohoto města. Chtěl bych představit našeho přednášejícího, je jím Andrew Tucker, Australan, který žije v Nizozemí a je ředitelem think tanku, který se jmenuje The Hague Initiative for International Cooperation. Je to naše spřátelená instituce, která poskytuje právní analýzy, zejména v otázkách týkajících se Izraele a Blízkého východu. Já se jmenuji Mojmír Kalus a jsem tady představitelem organizátorů, tedy Mezinárodního křesťanského velvyslanectví Jeruzalém. A na úvod, než předám našemu hostu slovo, tak bych řekl, že právě otázka Jeruzalém je úzce spjatá se samotnou existencí Mezinárodního křesťanského velvyslanectví, protože v roce 1980, kdy izraelský parlament schválil základní zákon o Jeruzalému jako hlavním městě Izraele, a o tom dnes bude řeč, tak na nátlak arabských zemí všechny státy, které dosud měly ambasády v Jeruzalémě, je přemístili do Tel Avivu. A tehdy křesťané žijící v Jeruzalémě dospěli k názoru, že je to nespravedlivé, že to je v rozporu s přirozeným morálním i historickým i náboženským právem Židů na Jeruzalém jako své hlavní město a založili tedy toto symbolické velvyslanectví, které sdružuje všechny křesťany v současné době ve více než 90 zemích světa, kteří podporují tento postoj a nárok Izraele na Jeruzalém jako na své nedělitelné a věčné hlavní město. Takže z tohoto hlediska je pro nás jenom přirozené o tom mluvit a ještě bych dodal, že se scházíme v době, kdy se na Blízkém východě dějí mnohé převratné věci a jedním z těch trendů je i to, že různé státy buď uvažují o přesunutí velvyslanectví do Jeruzaléma, a nebo to už učinili. Takže v tomto kontextu se chceme zabývat otázkou, zdali to je či není v rozporu s mezinárodním právem, jak často slýcháme. So after my short introduction, I would give the floor to Andrew, and I'm going to interpret for him. Thank you. Well, good evening, everybody. Thank you so much for coming for this evening. Děkuji, dobrý večer, děkuji za to, že jste přišli dnes večer. I want to talk with you this evening about the conflict that we're seeing at the moment in Israel. Chci mluvit dnes o tom konfliktu, který vidíme v těchto dnech v Izraeli. And I want to put it in a historical context. A chtěl bych ho uvést do historického kontextu. So I've got to speak first about what is happening and some of the issues relating to Israel and Hamas. Nejprve začnu tím, že popíšu něco z toho, co se dnes děje a některé otázky, které se týkají Izraele a Hamásu. And then I'm going to talk a little about the history of Jerusalem because I think this conflict has a lot to do with Jerusalem. A potom budu mluvit o historii Jeruzaléma, protože se domnívám, že současný konflikt s tím má hodně společného. And then I'll speak a little bit about international law and how the United Nations and international law is working concerning Jerusalem. A potom pohovořím trochu o mezinárodním právu v Spojených národech a o tom, jak se mezinárodní právo promítá do této otázky Jeruzaléma. And we're a small group, so if you have any questions or comments in the meantime, please do share them. Jsme malá skupina, takže kdykoliv budete mít nějaký dotaz nebo připomínku, tak se přihlaste a můžete ji pronést. So about a month ago there was a resolution here in the parliament in Prague to ask the government to move the embassy in Israel to Jerusalem. Přibližně před měsícem schválil český parlament jednomyslně rezoluci, která vyzývá vládu, aby přemístila české velvyslanectví v Izraeli do Jeruzaléma. And the Czech Republic is really quite unique in this regard. A v tomto ohledu je Česká republika skutečně unikátní. Certainly in Europe, I think this is the only country which really supports the idea of having an embassy in Jerusalem.
Určitě minimálně v rámci Evropy jste, myslím, jediná země, která podporuje tuto myšlenku mít ambasádu v Jeruzalémě. Now, this resolution hopefully will be followed up by the government. Doufejme, že vláda na tuto rezoluci zareaguje. But the reason that governments do not have embassies in Jerusalem is because the United Nations says that it's not allowed. Ale důvod, proč země nemají většinou svá velvyslanectví v Jeruzalémě, je ten, že Spojené národy říkají, že to není dovoleno. So in 1980, the United Nations Security Council decided that it's illegal to have an embassy in the city of Jerusalem. V roce 1980 rozhodla Rada bezpečnosti OSN, že je ilegální mít v Jeruzalémě velvyslanectví. And this is because Israel has united the city of Jerusalem since 1967 and made it one single city. Tím důvodem je, že od roku 1967 Izrael sjednotil Jeruzalém a funguje pod jeho správou jako jednotné město. And that's remarkable because Jerusalem has always been a united single city. A je to pozoruhodné v tom, že Jeruzalém vždycky byl jednotným městem. Welcome. Vítejte. But it was only for a few years when Jordan occupied half of the city that the city was divided. A město bylo rozděleno pouze po několik let v době, kdy Jordánsko okupovalo jeho východní část. So, that's a little bit about Jerusalem. Now let's think about what's happening in the Gaza Strip. Takže to je něco málo o Jeruzalému a podívejme se teď na to, co se děje v pásmu Gazy. You might remember 2 years ago there was a conflict in Gaza. Možná si vzpomínáte, že před 2 lety byl v Gáze konflikt. And it started when Hamas was firing missiles from Gaza to Jerusalem. Který začal tím, že Hamas odpaloval rakety z Gazy na Jeruzalém. For Hamas, Jerusalem is absolutely central to their whole philosophy. Pro Hamas je Jeruzalém úplně centrální v celé jejich filozofii. Hamas is an Islamist organization which is determined to re-establish Palestine as an Arab Islamic area. Hamas je islamistická organizace, jejímž cílem je obnovit v Palestině islámský stát. And it's one of many similar organizations. A je jenom jednou z mnohých podobných organizací. Hamas is a member of the Muslim Brotherhood. Hamas je součástí muslimského bratrstva. It was set up, the Muslim Brotherhood was set up from Egypt in the 1950s. Muslimské bratrstvo vzniklo v Egyptě v 50. letech. And Hamas emerged as really the expression of the Muslim Brotherhood for the liberation of Palestine. A Hamas se objevil jako vyjádření muslimského bratrstva pro osvobození Palestiny. Jerusalem is at the center of their idea of Palestine. A Jeruzalém je v centru té jejich ideje Palestiny. Hamas is not alone. Hamas není samotný. There are other similar organizations like Palestinian Islamic Jihad. Existují obdobné organizace, například palestinský islámský džihad. In the Gaza Strip, but also in the West Bank, in Judea and Samaria. V pásmu Gazy i na takzvaném západním břehu, neboli v Judsku a Samaří. But also in Syria, in Lebanon and in other parts of the Middle East. Ale také v Syrii, Libanonu a na jiných místech Blízkého východu. And in fact, Hamas is supported by Iran and by Qatar particularly. A Hamas je podporován zejména Iránem a Katarem. Turkey as well is very supportive of the ideology of Hamas. I Turecko velmi silně podporuje ideologii Hamasu. And part of this liberation of Palestine is to kill the Jewish people. A součástí té myšlenky osvobození Palestiny je pobít všechny Židy. The Hamas charter speaks very clearly about the obligation of Muslims to kill the Jewish people and make sure that Palestine becomes free of the Zionist movement. O tom mluví charta Hamasu, která stanoví povinnost zabíjet Židy a postarat se o to, aby Palestina byla Židů prostá. And of course, Jerusalem has the most important Muslim holy sites in the land. Jeruzalém obsahuje nejposvátnější muslimská místa v té celé zemi.
The Temple Mount is the third most important Muslim holy place in the world. Chrámová hora je třetím nejposvátnějším místem islámu na světě. After Mecca and Medina is Jerusalem. Po Mekce a Medíně. So it's a very strong idea in the Islamic world, not only in the movement represented by Hamas, but also by others, that Jerusalem must be liberated from the sovereignty of Israel. A to je velice silná myšlenka v muslimském světě, nejenom u Hamásu, že Jeruzalém má být osvobozen spod nadvlády státu Izrael. And I think one of the reasons that there is not a Palestinian state, the reason that the people of Gaza are in their situation is because of Jerusalem. Myslím, že jeden z důvodů, proč neexistuje palestinský stát a proč lidé v Gaze jsou v té situaci, v které jsou, se týká Jeruzaléma. There have been many negotiations and discussions between Israel and the Palestinians, but Jerusalem tends to be the one topic where they cannot agree. Mezi Izraelem a Palestinci se odehrálo mnoho různých jednání, vyjednávání, ale Jeruzalém se zdá být tím bodem, na kterém se nejsou schopni shodnout. So let me just talk a little bit about the history of Jerusalem to explain how we got to where we are today. Tak povězme si něco o dějinách Jeruzaléma, abychom si řekli, jak jsme se dostali až tam, kde jsme dnes. So if we go back to the Roman times, the times of Jesus, když se vrátíme do doby Římanů, do doby Ježíšovy, so Judah was really still the restored country of the Jewish people. Judsko bylo v té době stále obnovenou zemí židovského národa. The temple had been in Jerusalem. V Jeruzalémě stál chrám. The first temple was destroyed by the Babylonians. První chrám zničili Babyloniané. And the Jewish people came back from Babylon and rebuilt the temple. Židé se pak z Babylona vrátili a chrám postavili znovu. In Jerusalem, and there remained in Judea right until the time of Jesus Christ. A Židé žili v Jeruzalémě a v okolí v Judsku až a včetně doby, kdy žil Ježíš. But always, most of the time in that period, Judea, Jerusalem had been governed by foreign powers. Ale po většinu doby v Judsku a v Jeruzalémě vládly cizí mocnosti. And when the Romans took over from the Greek Empire, they saw Judea as being a very important part of their empire. A když řeckou nadvládu vystřídali Římané, považovali Judsko za velmi důležitou součást své říše. In 70 AD, the second temple was destroyed. V roce 70 našeho letopočtu byl druhý chrám zničen. And a generation later, 135 AD, the city of Jerusalem was completely destroyed. A v další generaci roku 135 bylo celé město Jeruzalém úplně zničeno. And the Jewish people, many of them were killed. Josephus says that about 1 million Jews were killed in Jerusalem at that time. Mnoho Židů tehdy zahynulo. Josefus píše o tom, že bylo zavražděno na 1 milion Židů v Jeruzalémě. And the remaining Jews were dispersed throughout the diaspora. A zbylí Židé byli rozptýleni po celém světě do diaspory. So this was the beginning of the modern period of the Jewish diaspora, the Jewish people in the nations. Tím začalo to období moderní diaspory, kdy Židé byli rozptýleni do celého světa. But of course, for all parts of Judaism, all the different streams of Judaistic thoughts, Jerusalem remained very, very important. Nicméně pro všechny různé proudy v judaismu byl Jeruzalém vždycky velice důležitý. And the prayer for next year in Jerusalem was a prayer that was prayed in the synagogues throughout the world. A modlitba příští rok v Jeruzalémě vyjadřující tuto naději na návrat byla vyslovována po staletí ve všech synagogách po celém světě. And it's very much part of the Jewish consciousness that in the nations the Jewish people are never completely at home. A součástí toho židovského vědomí je to, že pokud jsou mimo svou zemi, tak Židé nikdy nejsou úplně doma. And of course it's not true of all Jews, but many have
some kind of longing or sense that one day the Jewish people will be restored to Jerusalem. Jistě to neplatí úplně pro všechny, ale mnozí Židé měli vždycky tu naději, že jednoho dne se vrátí do Jeruzaléma. So the prophet Isaiah, for example, one of the most important prophets for the Jewish people, Například prorok Izajáš, jeden z nejdůležitějších židovských proroků, spoke very clearly about the restoration of Zion in the last times. mluvil velice zřetelně o obnovení Sionu v posledních době. And there will be a time when the temple will be restored, when the Jewish people will come back to Jerusalem. Mluví o tom, že přijde doba, kdy bude obnoven chrám a kdy se Židé vrátí zpátky do Jeruzaléma. And the Messiah will come and the law of the Lord will go forth from Jerusalem. A přijde Mesiáš a slovo Hospodinovo vyjde ze Siona do celého světa. And of course many Jewish people in the diaspora are not believing so much in the prophets. Mnoho Židů v diaspoře dnes nevěří tolik židovským prorokům. But nevertheless, I think this idea has been very much part of the thinking of many parts of the Jewish communities globally for centuries. Ale toto myšlení, tato představa o Jeruzalému byla po staletí součástí židovské identity. It's very interesting that in New York, outside the UN building, those words of Isaiah are placed on the wall in the park opposite the UN building. Je velice zajímavé, že v New Yorku před budovou Spojených národů v parku naproti té budově je socha s nápisem citujícím proroka Izajáše. And it's really the vision of the United Nations which connects with the prophet Isaiah. A vlastně ta vize Spojených národů je tímto způsobem napojena na Izajášovo proroctví. Now the words that are quoted are from a different verse in Isaiah, and they say, "They shall beat their swords into plowshares, their spears into pruning hooks. Nations shall not lift up sword against nation, nor shall they learn war anymore." A tam jsou slova z Izajáše, překovají pluhy v meče a nože nebo dýky ve vinařské nože a již nebude pozvedat národ meč proti národu a už se nebudou učit válce. So we have here in a way two different ways of looking at the world. Máme tady, můžeme říct, dva různé způsoby, jak se dívat na svět. And I want to put this before you because I think it's a paradigm for seeing even today what the conflict is all about. Já vám to chci předložit, protože v tom vidím jakési paradigma, jakýsi vzor, umožňující nám sledovat i to, co se děje dnes. One paradigm is really through the lens of the Jewish people and their prophets. Jeden způsob, jak se na věci dívat, je skrze optiku židovskou a jejich proroků. And that is that the restoration of the Jewish people to the land and to Jerusalem is part of bringing peace into the world. A to znamená, že obnova Izraele a Jeruzaléma je součástí procesu, který přinese mír celému světu. And I think even for many secular Jews, they believe that their calling as the Jewish people is to be a light to the nations, a blessing to the nations. A dá se říct, že i pro mnoho sekulárních Židů to povolání, co to znamená být Židem, znamená pro ně být světlem a požehnáním národům. We see it in the Declaration of Independence of the State of Israel. Vidíme to například v prohlášení nezávislosti státu Izrael. It talks very much, even though the authors of that declaration, most of them were secular Jews. Přestože autoři toho prohlášení ve své většině byli sekulární Židé, it does talk about Israel being a light to the nations. Jsou tam zmínky o tom, že Izrael má být světlem pro národy. And Israel is always, although it's accused usually of being the oppressor, Israel is always trying to be of assistance and support to the nations. A přestože Izrael je často obviňován z útlaku, tak ve skutečnosti se stále snaží být nápomocný, pomáhat druhým. If there's a natural catastrophe, if there's some kind of earthquake or floods, often it's people from Israel who were the first on the scene to help.
Když dojde kdekoliv ve světě k nějaké přírodní katastrofě, třeba zemětřesení, lidé z Izraele jsou zpravidla mezi prvními, kteří dorazí na místo. And even in the conflict with the Palestinians, Arabs, Palestinians are being treated in Israeli hospitals. A i v té situaci konfliktu mezi Izraelem a Palestinou jsou arabští občané Palestiny ošetřováni v izraelských nemocnicích. Tady máme připomínku. Zemětřesení, třeba na Haiti. Earthquake in Haiti. Nebo jinde. První na místě. Izraelská vojenská nemocnice. Israeli military hospital, the first who arrived. A pravidelně je to nezmiňováno, zamlčováno, And it is often neglected. The press does not mention that on a regular basis. Tam nebyli prostě. They just haven't been there. I would agree. Já souhlasím, ano, je to tak. I would agree. So, you know, I think we even see it in this conflict with Gaza that really Israel is trying to help the people of Gaza to survive this conflict with Hamas. Vidíme to i v současné válce v Gaze, že Izrael se snaží pomoci Arabům z Gázy, aby nedošly úhony při tom konfliktu s Hamásem. But it is indeed not reported because I think it doesn't fit the paradigm of the Western liberal thinking that wants to see Israel as the oppressor. Ale opravdu se o tom nepíše, protože to není v souladu s takovým tím západním liberálním myšlením, které chce vidět v Izraeli utlačovatele. So we're just trying to sketch two ways of looking at the world, and I think indeed through the Jewish lens, the idea of the restoration of Israel, the restoration of Jerusalem. Takže já se tady snažím narýsovat dva možné pohledy na svět. Ten jeden skrze židovskou optiku, pro kterou je obnovení Izraele cestou, která přinese mír světu. The other opposite paradigm, I think, is the UN paradigm, where world peace, world security, world government will be global, it will be international. A ten druhý pohled reprezentují třeba Spojené národy, podle kterých mír ve světě bude záležitostí globální, mezinárodní. So Israel is always having a kind of battle with the UN institutions. A Izrael neustále musí bojovat s institucemi OSN. And really, ever since Israel was created in 1948, it has never become a real, truly accepted member of the United Nations. A od samého založení Izraele v roce 1948 nikdy nebyl úplně přijat jako plnoprávný člen OSN. And that is because from the perspective of New York, perspective of the UN, Jerusalem must become a city that belongs to all the nations. A to proto, že z perspektivy OSN z New Yorku má být Jeruzalém místem, které má být pro všechny národy. That's even the view of the Vatican today. Toho názoru je dnes i Vatikán. The Vatican, the Holy See still holds to the view that Jerusalem should be an international city. Svatý stolec dodnes zastává názor, že Jeruzalém by měl být mezinárodním městem. For the Arab world, for the Islamic world, Jerusalem must become part of the Arab world. Pro muslimský arabský svět by měl být Jeruzalém součástí arabského světa. At least the old part of Jerusalem. Přinejmenším staré město jeruzalémské. But for Israel, for the Jewish people, the whole city must belong to the Jewish people. Ale z pohledu Izraele celé město Jeruzalém musí patřit židovskému lidu. Now, having said that, under Israeli sovereignty, Jerusalem is still the Temple Mount, the Muslim shrines and holy places are governed by the Islamic world. Přitom je třeba říci, že i v době pod izraelskou suverenitou jsou muslimská svatá místa na Chrámové hoře spravována muslimskou organizací. So the Temple Mount, the top of the Temple Mount where the temple used to be, is now where 3 mosques are placed, is governed by Jordan. Takže ten vrch Chrámové hory, kde kdysi stával chrám, dneska tam stojí 3 mešity, je spravován jordánskou organizací. Okay, so let's go back. We're talking about these different paradigms. So when the Romans destroyed Jerusalem, the Jews were dispersed
Jerusalem came under a series of different empires. Vraťme se tedy do doby, kdy byl Jeruzalém zničen Římany, Židé byli vyhnáni, rozptýleni a ta země a Jeruzalém se pak ocitl pod různými nadvládami. And yet still in Judea and Samaria, what we now call Israel and a part of Jordan, right down to Egypt and the Gaza Strip, the Jewish people were still living as a nation. Nicméně i tam, kde je Judsko a Samaří, část Jordánska, až k Egyptu a pásmu Gazy, vždycky tam žili Židé jako národ. Right through until the 7th century. Až do 7. století. And it was only when the Arab conquest came from Arabia, from Saudi Arabia, up into the Middle East, up to Europe, that the Arab world started to dominate the Middle East. Teprve v 7. století, kdy se islám rozšířil z arabského poloostrova, dále na Blízký východ a pak i do Evropy, tak začali vládnout Arabové, muslimové. For 3 centuries, Judea was controlled by the Byzantines, then by the Arab Muslims. Tedy nejprve bylo Judsko pod nadvládou Byzance, římské části římské říše, potom pod vládou muslimů. And then we had two centuries of the Crusaders from Europe who dominated and wanted to free Palestine, free Jerusalem from the Muslims. Pak máme zhruba 2 století období křižáků, kteří přišli z Evropy, aby osvobodili Jeruzalém z rukou muslimů a vládli tam jako křesťanské království. And they were defeated by the Mamelukes, and then the Mamelukes were defeated by the Ottoman Turkish Empire. Ti byli poraženi Mameluky a Mameluky pak porazila Osmanská říše. And this whole area was called Palestine. A celé to území se nazývalo Palestina. Palestine is the word that the Romans gave. It comes from the word Philistia, which is a biblical word referring to the Philistines, the enemies of the Jewish people. Což je jméno, které vymysleli Římané. Jeho původ je v názvu národu Filistia, což byli Filištýni nebo Pelištejci, starověký národ, s kterým se potýkali kdysi bibličtí Izraelité. And the Roman Emperor Hadrian gave this name because he wanted to wipe out, to destroy any Jewish presence in this area. Římský císař Hadrian toto jméno dal té zemi, protože chtěl vymazat každou památku na židovskou přítomnost v té zemi. So when we talk about Palestine, we're talking about an area in the first place. Takže pokud mluvíme o Palestině, máme na mysli především geografickou oblast. So we come to the Ottoman Turkish Empire from 1517 right through until the First World War, 400 years. A tak se dostáváme do doby panování Osmanské říše od roku 1517 po 400 let až ke konci první světové války. And I wish I could show you the maps that I have because I wanted to explain the geography. Škoda, že tady nemůžeme vidět ty mapy, které jsem měl připravené, abych vám to mohl názorně předvést. But unfortunately we were unable to get the computer connected. Nepodařilo se nám propojit tady počítač. But the important point I want to emphasize here, Palestine was just part of a larger area in the Ottoman Turkish Empire. Ale to, co chci zdůraznit, je, že Palestina tehdy byla jenom jednou součástí daleko větší osmanské říše. It was even governed from Damascus. A vládlo se tam z Damašku. So Jerusalem was actually not so very important. Jeruzalém v té době nebyl nějak zvlášť důležitý. And the Turkish were the dominant power over all these people groups in the Middle East. A Turci tehdy ovládali všechny ty různé národnostní skupiny na Blízkém východě. And in Syria and in Palestine and other areas there were many different kinds of people groups. That's what we see in Syria today. Many kinds of ethnic groups living, many speaking Arabic, but all living under a foreign domination. A na území Syrie i Palestiny tehdy žilo mnoho různých etnických skupin, jak se to ostatně projevuje i dnes v Syrii, kdy sice mnozí mluví arabsky, ale představují různé skupiny etnické. So even if we look at the Palestinians, what we call now today Palestinians, often Arab Palestinians, many of them come from very different ethnic backgrounds. A i když se podíváme na ty lidi, kterým se dneska říká Palestinci nebo palestinští Arabové, tak i ti sami pocházejí z mnoha různých etnických původů.
Because under the Ottoman Empire, all these people were moving throughout the area. Protože v době Osmanské říše se všichni tito lidé pohybovali po celém tom území. From southern Europe down into Asia, right through into northern Africa. Z jižní, jihovýchodní Evropy přes západní Asii až do severní Afriky. And especially now the Gaza Strip was right on that road that was going through these three continents. Zejména pásmo Gazy bylo přímo umístěno na té cestě, která spojovala tyto tři kontinenty, Asii, Evropu a Afriku. Now towards the end of the Ottoman Empire, when the First World War took place, Ke konci Osmanské říše, když nastala první světová válka, the Western Allied powers defeated Turkey and conquered all of this region. západní spojenci porazili Turecko a získali vládu nad celým tímto velkým územím. So we're talking of the territory from current Turkey right through to Syria and Iraq, and then right through to northern Africa, Egypt, Libya and Tunisia. Je to území od dnešního Turecka přes Syrii, Libanon, Irák až po severní Afriku, Egypt, Libii a Tunis. And the Allied powers became the victors over this territory. They won the war. Spojenci zvítězili ve válce a získali toto území. And so the question that they faced was, what are they going to do with the territories of the Ottoman Empire? Vznikla otázka, co budou dělat s tím územím bývalé Osmanské říše. And this is when the principle was introduced of self-determination. Tehdy byl zaveden uplatněn ten princip sebeurčení. The British, the French and the Americans, they did not want to create new colonies. Britové, Francouzi ani Američané neměli v úmyslu vytvořit nové kolonie. They could have done that, right? They could have created new colonies like they had in Africa in the Middle East. Mohli vytvořit nové kolonie, podobně jako existovaly například v Africe. Now, of course, they were very interested in keeping some control. Samozřejmě měli zájem na tom, aby si udrželi nějaký vliv. I think the British were very concerned to keep control of the Suez Canal. Britové, těm velmi záleželo na tom, aby si podrželi kontrolu nad Suezským průplavem, because that was the pathway through to Asia. protože to byla pro ně cesta do Asie. They knew that there were significant oil reserves in the Middle East. Věděli o značných zásobách ropy na Blízkém východě, But they did not want to own, they did not want to control this area. ale nechtěli to území vlastnit nebo kontrolovat přímo. And the American president Woodrow Wilson insisted that the peoples of the region would be given self-determination. Americký prezident Woodrow Wilson trval na tom, aby ti občané, ty obyvatelé dostali právo na sebeurčení, podobně jako u nás. And after the First World War, the League of Nations was created, and this principle was introduced that the peoples of the territories of the Ottoman Empire and the other empires, the Germans as well, would be given self-determination, the right to govern themselves. A po první světové válce vznikla společnost národů, ve které se uplatnil tento princip, aby ty místní národy, které žily na území bývalých říší, nejenom osmanské, ale i třeba Rakouska-Uherska, získali právo na sebeurčení. And they created something which was quite new, very novel, was the idea of mandates. A přišli s tehdy novou myšlenkou mandátu. Now, we don't have mandates anymore, but for this, at the time, 100 years ago, this was a radical idea. My dnes mandáty nemáme, ale tehdy před 100 lety to byla radikální nová myšlenka. And that was, instead of creating colonies, we will help the peoples of the Middle East to become self-sufficient. Podstatou té myšlenky bylo, my nevytvoříme nové kolonie, nýbrž pomůžeme těm místním národům, aby získali samostatnost. And three mandates were created. One was for Iraq. Byly vytvořeny 3 mandáty, jeden pro Irák, It was then called Mesopotamia. tehdy se jmenoval Mezopotámie, A second one was for Syria and Lebanon. druhý mandát pro Syrii a Libanon And the third one was for Palestine. a třetí mandát pro Palestinu. So actually the modern states of Iraq, Syria, Lebanon,
Israel and Jordan were all created by these mandates. Jinými slovy, moderní státy, jako je Irák, Sýrie, Libanon, Jordánsko a Izrael, všechny mají svůj původ, byly vytvořeny na základě těchto mandátů. And the borders were created by agreements between the French and the British particularly. A hranice byly narýsovány na základě dohod, zejména mezi Brity a Francouzi. So these lines in the sand really represent more political lines than ethnical lines. Tyto hranice v písku na poušti skutečně představují spíše politické hranice než nějaké etnické hranice. So if you look at the Kurdish people, for example, they find themselves in 4 different countries. Když se podíváte například na Kurdy, tak ti se ocitli ve 4 různých zemích. They're in Turkey, they're in Iran, they're in Iraq and they're in Syria. Žijí v Turecku, v Iránu, v Iráku i v Syrii. But as a people, they should have a nation state as much as any other people in the region. Protože jsou národem, tak měli by mít stejně svůj stát jako mnohé jiné národy v té oblasti. So these mandates were a kind of political creature, but there was something special about the mandate for Palestine. Ty mandáty tedy byly takovým politickým stvořením, ale ten mandát pro Palestinu ještě obsahoval něco specifického. And the mandate for Palestine is the only one that gave a special right to a particular people. Mandát pro Palestinu byl jediný, který přiřknul zvláštní právo určitému národu. The mandate for Palestine said we recognize the connection of the Jewish people with Palestine. Ten mandát pro Palestinu uznal zvláštní vztah židovského národa k té zemi. We even, and this is the international community saying, we recognize their right to reconstitute their homeland. Mezinárodní společenství tehdy řeklo, že uznává jejich právo na to, aby se znovu ustavili ve své historické zemi. And we also recognize what is happening in Europe with the pogroms and the oppression of the Jewish people in Europe. A také řekli, uznáváme to, co se děje z hlediska pronásledování a pogromu Židů v Evropě. So in other words, the international community, the League of Nations accepted the Zionist movement. Jinými slovy, společnost národů, mezinárodní společenství přijalo sionistické hnutí. The Jews, of course, were already coming home to Palestine in the 19th century. Židé už se začali vracet do Palestiny už v 19. století. But by the time of the First World War, they were still only like 10% of the population of Palestine. V době první světové války tvořili pouze jenom nějakých 10% obyvatelstva v Palestině. So the main point of this mandate for Palestine was to help enable the Jewish people to reestablish this national homeland in Palestine. Takže hlavním účelem toho mandátu pro Palestinu bylo pomoci židovskému národu, aby se znovu usadil ve své historické domovině. Yes, sir. Ano. Balfourova deklarace, která to vyslovila jasně. The Balfour Declaration, which stipulated that clearly. Jak byla přijímána ve Spojených národech a jaký to má vliv nebo poměr k jiným slibům, která Británie, jiní politici britští, dali zase Arabům. The question is how, já to možná řeknu ještě česky, aby na mikrofon, jak byla Balfourova deklarace přijímána mezinárodním společenstvím a za druhé, jak byla přijímána s ohledem na jiné sliby mezi Araby, na jiné sliby, které Británie dala Arabům. Je to tak správně. So the question is how the Balfour Declaration was accepted or received by the international community, and the other question, how it was received by the Arabs, who also received some promises from the British. Okay, very good question. So this was all part of the negotiations in the Paris Peace Conference. Indeed, the British already a year before the end of the war, in October, I think 31, 1917, issued the Balfour Declaration. It was a declaration of the British cabinet to say we, British, recognize the right of the Jewish people
to a homeland in Palestine. Ano, to jsou výborné otázky. Všechno to bylo předmětem jednání při mírových smlouvách v Paříži. Skutečně už koncem října 1917 vydala britská vláda tu Balfourovu deklaraci jako vyjádření souhlasu s osidlováním Palestiny Židy. And this really reflected the influence of one of the most important Zionist leaders, that was Chaim Weizmann. Bylo to také odrazem velkého vlivu jednoho z sionistických vůdců, jímž byl Chaim Weizmann. He was a very important figure in Britain, so this was a very British document, the Balfour Declaration. Který v Británii měl velký vliv, takže ta Balfourova deklarace je takovým typicky britským dokumentem. But Weizmann did represent the global Zionist movements. Ale Weizmann přitom reprezentoval globální sionistické hnutí. So in a way he was like the successor to Herzl. Dá se říci, že byl jakýmsi nástupcem Theodora Herzla. So when Britain went to Paris after the war to negotiate, of course, in the meantime, they also promised the Arabs they would have their nation. Ale samozřejmě mezi tím Britové také Arabům slíbili, že budou mít svou zemi, svůj stát. No a když pak Britové přišli do Paříže na ty versajská mírová jednání, it was the Hashemites from Arabia who represented or said they represented the Arab people. Arabský lid měla reprezentovat hašemická královská rodina. Hašimovská se říká česky. Britain, being Britain, wanted to keep everybody happy. A jak bylo pro Brity typické, chtěli, aby byli všichni spokojeni. So they needed the Arabs to defeat the Turks in the war, and Lawrence of Arabia, we know, was instrumental in bringing the Arabs onto the British side. Britové potřebovali Araby, aby jim pomohli ve vítězství v první světové válce nad Turky, a je známý příběh Lorence z Arábie, který toho skutečně dosáhl. But the Hashemite leader sent his son Faisal to represent them in Paris. Ale Hášimovci poslali syna té rodiny Faisala, aby je reprezentoval jako zástupce Arabů v Paříži. And there was a meeting between Faisal and Weizmann. Dokonce došlo k setkání mezi princem Faisalem a Weizmannem. And they even have a kind of letter which they agreed that they would respect each other's political wishes. Dokonce existuje dopis, ve kterém se ujišťují, že budou vzájemně respektovat přání svých národů. So Faisal said, from the Arab side, we respect the Jewish people and the restoration of their homeland in Palestine. Faisal řekl za arabský lid, že respektuje židovské osidlování a obnovení jejich domoviny v Palestině. But we also expect to receive from the Allies the Arab national homeland which they have promised us. Ale očekávali, že od spojenců dostanou taky arabskou národní domovinu, která jim byla slíbena. So on the Arab side there was some recognition. Now, of course, Faisal did not really represent all the people in the Middle East. Pochopitelně Faisal nebyl reprezentantem všech Arabů na Blízkém východě. That was part of the problem. I think Faisal ended up becoming imposed as the king of Syria. A to byl jeden z těch problémů. Faisal nakonec se stal králem v Sýrii. He was kicked out of Syria and then he was in Iraq and then he lost his place in Iraq. Potom ho vyhnali ze Sýrie, dostal se do Iráku, pak ztratil svoje pozice v Iráku. Another brother, Abdullah, was put in place as the leader of the new country of Transjordan. A jeho bratr Abdullah se stal vůdcem v nově vzniklém Transjordánsku. That's part of the story as well, that the British divided Palestine into two parts. To je taky součást toho příběhu, že Britové ten mandát pro Palestinu rozdělili na dvě části. And everything east of the Jordan River became Transjordan. A všechno, co bylo na východ od řeky Jordánu, se stalo Transjordánskem. And Transjordan has become the modern republic of Jordan. A Transjordánsko se pak stalo současným moderním královstvím Jordánska. Yeah, sorry, not a republic, but a kingdom. Kingdom, yeah. Yeah.
And so the king of this kingdom of Jordan is a Hashemite. Takže král jordánský patří do této hášimovské větve. He is a descendant of Abdullah and he considers himself a descendant of Muhammad. Je potomkem Abduláha a považuje se za potomka Mohamedova. But in all the other countries of the Middle East, they're not truly Arab leaders, they are become different leaders. Ale v těch ostatních zemích se těmi vůdci nestali Arabové, ale pocházejí z různých míst. So to come back to the Paris Peace Conference, the British brought in this idea of the Balfour Declaration. Takže když se vrátíme na tu pařížskou mírovou konferenci, Britové tam přišli s tou ideou mandátu pro Palestinu. And they negotiated with the French. The French also wanted some control of Palestine. Vyjednávali s Francií, která také měla zájem na určitý vliv v Palestině. And in a meeting in San Remo in Italy, they came to an agreement. A potom na konferenci v italském Sanremu dospěli k dohodě. 25th of April 1920. 25. dubna 1920. And they basically decided that the British would have responsibility for Palestine, the French for Syria, and the British for Iraq. V zásadě ta dohoda byla, že Britové budou mít zodpovědnost za Palestinu a Irák a Francouzi za Syrii. And really it was the British Prime Minister at the time who convinced the French and the Italians, the Japanese as well, and the Americans that there should be this restoration of a Jewish homeland in Palestine. A byl to skutečně tehdejší britský ministerský předseda, který přesvědčil ostatní Francouze, Američany, Japonce, Italy, že je třeba podpořit toto obnovení židovské domoviny. And the decision at San Remo was then implemented in the mandates, which were international treaties. A to rozhodnutí ze San Rema pak bylo implementováno v tom mandátu, který má povahu mezinárodní smlouvy. And therefore the words of the Balfour Declaration you can read in the mandates for Palestine. A proto můžete slova z té Balfourovy deklarace číst v tom právním dokumentu toho mandátu. But this really is the beginning, the origin of the modern conflict. A tam někde je původ toho moderního konfliktu. The Arabs never really accepted this idea. Arabové tuto myšlenku nikdy vlastně nepřijali. At least certain movements. And in Palestine, the British were trying to keep the Arabs happy and keep the Jews happy as well. Přinejmenším některé proudy. No a v té Palestině se Britové snažili uspokojit jak Židy, tak Araby. They appointed in Jerusalem as the leader of the Arab Palestinians the Grand Mufti of Jerusalem. A v Jeruzalémě jmenovali Britové jako vůdce islámského arabského národa velkého muftího Amina al-Husejního. And his name is Hajj Amin al-Husseini. Hajj Amin al-Husseini. This was a radically anti-Zionist, anti-Semitic Muslim leader. Byl to velice radikální antisionistický, antisemitský islámský vůdce. Whereas most Jews and most Arabs in Palestine were living fairly happily together. Zatímco většina Židů a většina Arabů v Palestině spolu žili docela dobře, He incited the Arabs to terror, to pogroms of the Jews. on začal popichovat Araby k teroristickým pogromům na Židy. And the first of those was the massacre in Hebron in 1929. Prvním z nich byl masakr v Hebronu v roce 1929. And that massacre is not very different from the massacre on the 7th of October this year in the southern part of Israel. A ten masakr se nijak zvlášť nelišil od masakru Hamásu 7. října v okolí pásma Gazy. They went into the old city of Hebron and they literally raped the women and slaughtered them. Oni pronikli do starého města v Hebronu, ženy znásilnili a povraždili. So I think we can draw a line between this Hajj Amin al-Husseini 100 years ago right through to the modern Islamist regimes today. A myslím, že existuje taková spojnice, která vede od Hajj Amina al-Husejního před 100 lety až k dnešnímu Hamásu.
And some are more radical, some are more violent than others. Někteří byli radikálnější a násilnější než jiní, But all of them, including even the PLO, which is regarded as the most moderate of the movement, ale všichni, včetně OOP, která je považována za nejumírněnější, oppose the idea of the Jewish homeland. byli proti té ideji židovské domoviny. The charter, the Palestinian National Charter, basically says the whole idea of Balfour Declaration of Jewish homeland is completely illegal. Palestinská národní charta v zásadě říká, že celá Balfourova deklarace je považována za úplně ilegální. They say Palestine belongs to the Arab people. Palestina podle nich náleží Arabům It belongs to the Islamic world. a náleží islámskému světu. So the PLO document talks more of the Arab nationality. The Hamas charter speaks more of the Islamic domination or ownership. Rozdíl je v tom, že charta OOP mluví více z hlediska palestinského nacionalismu, zatímco charta Hamásu mluví z hlediska islámské dominance. But all of them are very Islamic documents. The Palestine Charter also speaks very clearly of the Islamic ownership of the territory. Ale oba dokumenty jsou islámské, i ta charta OOP hovoří o tom islámském vlastnictví toho území. So the British tried for over 20 years to manage this process of the creation of the Jewish homeland. Britové se snažili 20 let nějakým způsobem řídit tento proces vytváření židovské domoviny. And there were many attempts, many discussions, many meetings, but all the time there was conflict, sometimes more severe than at other times. Bylo mnoho jednání, mnoho setkání, mnoho pokusů, ale vždycky tady byl konflikt, někdy násilnější, jindy méně. Right through up until the Second World War. Až do druhé světové války. Even during the Second World War, the British closed the borders of Palestine to Jewish immigration. Dokonce v době druhé světové války Britové uzavřeli hranice Palestiny pro židovské přistěhovalectví. You know the stories of the Jews who tried to escape from Europe and were prevented from entering Palestine. Znáte jistě příběhy Židů, kteří se snažili uniknout z Evropy a nemohli se dostat do Palestiny. After the Second World War, after the Shoah, the Holocaust, then the British continued to try to manage Palestine. Po druhé světové válce, po holokaustu se Britové dále pokoušeli Palestinu nějakým způsobem řídit, But it became much too difficult for them. ale stalo se to pro ně příliš obtížným. And let's not forget at the time they had a lot of other problems to deal with, like India. Nezapomínejme, že v té době měli mnoho jiných problémů, například v Indii. So in 1947 they went to the United Nations, which had just been established. A proto v roce 1947 přišli za Spojenými národy, které právě byly ustanoveny. Only 2 years earlier in 1945. V roce 1945 se to stalo. And they said, we hand over the mandate to you. We're going to leave Palestine. We can't do it anymore. We hand over Palestine to the United Nations. A řekli, my už to nezvládneme, my vám dáváme tento mandát pro Palestinu. And literally on the 14th of May 1948, the last of the British left Palestine. A doslova 14. května 1948 poslední britský voják opustil Palestinu. And there was no solution to this whole problem, this whole question of how to create a Jewish homeland. A pořád nebylo žádné řešení toho problému, jak vytvořit židovskou domovinu. Now that was the moment, or in the meantime, of course, there was a proposal for division of the land into an Arab and Jewish states. Samozřejmě byly různé návrhy na rozdělení té země na arabskou a židovskou část. That was the partition plan at the end of 1947. A nakonec ten plán na rozdělení z roku 1947. So when we talk of a two-state solution, there could very easily have been a two-state solution in November 1947. Ten byl přijat v listopadu 1947 a pokud hovoříme dnes o dvoustátním řešení, tak tyto dva státy mohly tehdy klidně vzniknout. And we can't see the map, but the Arab people would have had a much larger state than the one they're looking for today.
Kdyby tu byla mapa, viděli byste, že Arabové mohli mít tehdy mnohem větší území, než o kterém se mluví dnes. And the Jewish people would have had a much smaller state than the state of Israel today. A Židé by měli mnohem menší území, než jakým je dnešní stát Izrael. And Jerusalem would have become an international city. A Jeruzalém se mohl stát mezinárodním městem. But that whole idea was rejected. Ale celý tento plán byl zamítnut, odmítnut. The Arabs rejected it. Araby. And the idea never went ahead. So half a year later, the British said, well, we're leaving Palestine. A půl roku poté Britové prostě z Palestiny odešli. And on that very last day, that was the day that the Jewish community led by David Ben-Gurion proclaimed the creation of the Jewish state of Israel. A právě v ten poslední den židovská komunita v čele s Davidem Ben-Gurionem vyhlásila založení židovského státu Izrael. And I emphasize that because I think it's important to understand that the state of Israel was not created by the United Nations. A já to zdůrazňuji proto, aby bylo jasné, že stát Izrael nebyl založen Spojenými národy. Actually, the state of Israel was created and existed despite the United Nations. Dá se říct, že stát Izrael vznikl a existuje navzdory OSN. And the second point is that the Arab Palestinians could also have had their own state at that time. A druhý bod je, že palestinští Arabové mohli v té době také založit svůj stát. They could have on that very day, May 1948, also declared their own state. V květnu 1948 mohli rovněž vyhlásit svůj stát. And they didn't, and the reason they didn't is because they did not want to accept the existence of a Jewish state. Oni to však neudělali a důvod, proč to neudělali, byl ten, že nechtěli akceptovat existenci židovského státu. So then we had a new situation where we had a Jewish state and nobody knew exactly what the borders were. Takže vznikla nová situace, máme tu židovský stát, nikdo neví přesně, jaké má hranice. And the next day the Arab states attack it in order to destroy it. A druhý den arabské armády jej napadly, aby ho zničili. That's the War of Independence. Začala válka o nezávislost. And in that war, Jordan took control of the West Bank and half of Jerusalem. Během té války Jordánsko se zmocnilo takzvaného západního břehu a poloviny Jeruzaléma. And Egypt took control of the Gaza Strip. Egypt se zmocnil pásma Gazy. Egypt never wanted to have the Gaza Strip. Egypt nikdy o pásmo Gazy nestál. Okay, Egypt could very easily have said, okay, Palestinians in Gaza, you can become part of Egypt. Egypt mohl klidně říci, všichni Palestinci z pásma Gazy se stanou součástí Egypta. But they also did not want the Palestinians. Ale oni je taky nechtěli. Jordan, on the other hand, incorporated the West Bank and East Jerusalem into the state of Jordan. Naproti tomu Jordánsko anektovalo ten západní břeh, který se stal součástí státu Jordánsko. So many West Bank Palestinians have a Jordanian passports. Takže mnoho Palestinců ze západního břehu má jordánské pasy. Also Arab Palestinians in East Jerusalem, many have Jordanian passports. Rovněž mnozí Arabové z východního Jeruzaléma mají jordánské pasy. Which goes back to this period from the Jordanian occupation. Což pochází z toho období jordánské okupace. And in 1967, in the Six-Day War, when again the Arabs tried to destroy Israel, Israel took control over Judea and Samaria and Jerusalem. A v roce 67 za šestidenní války, kdy se Arabové znovu pokusili Izrael zničit, Izrael získal nadvládu nad Judskem a Samařím a pásmem Gazy. So that was the beginning when Jerusalem was reunited by Israel, became one city again. A tehdy byl Jeruzalém znovu sjednocen Izraelem a stal se opět jedním městem. And really since 1967, everybody in the world has been trying to redivide Jerusalem. A od roku 67 se celý svět stále znovu snaží Jeruzalém znovu rozdělit. So the Arab world has never accepted the Jewish sovereignty over any part of Jerusalem. Arabský svět nikdy neakceptoval židovskou suverenitu nad jakoukoliv částí Jeruzaléma. Okay, remember after the Six-Day War, the Arabs said the three no's, there will be no recognition of Israel,
no negotiations and no peace. Po šestidenní válce vyhlásil arabský svět svá známá 3 ne, žádné uznání Izraele, žádné jednání s Izraelem a žádný mír s Izraelem. And still today, I think over 20 Islamic states do not recognize that Israel even exists. Až dodnes asi 20 islámských zemí neuznává vůbec existenci státu Izrael. The Western world, including Europe, has decided that the only way to reach peace is to divide Jerusalem and to create a Palestinian state. Západ se rozhodl, že jediný způsob, jediné řešení je rozdělit Jeruzalém a rozdělit tu zemi na 2 státy. But the Palestinians themselves, according to their own documents, they don't want a Palestinian state next to Israel. They want to have one single Palestinian state, which is an Arab state. Ale Palestinci podle svých vlastních dokumentů nechtějí mít svůj stát, který by byl vedle židovského státu. Ti chtějí celou Palestinu jako arabský stát. So the whole idea of a two-state solution is very much a Western European idea that neither Israel wants nor the Palestinians. Celá ta myšlenka 2 států vlastně je evropská západní idea, o kterou nestojí ani Arabové, ani Izrael. And part of the problem is that still in a large part of the Arab world, they do not accept still the existence of the Jewish state. A velká část toho problému je, že mnoho arabských států dodnes vůbec neuznává existenci židovského státu. So we have agreements, the Oslo agreements between Israel and the Palestinians, but that has completely failed to reach a settlement. Vznikly dohody z Osla mezi Palestinci a Izraelem, ale ty úplně selhaly a nepodařilo se jim dospět k žádnému řešení. And I think the history of the last 3 decades shows that there is insufficient will, I think on both sides, both the Israeli side and the Palestinian side, to really create 2 states. A poslední 3 desetiletí jasně ukázaly, že neexistuje dostatečná vůle, a to ani na straně arabské, ani na straně Izraele, aby vznikly 2 státy. Yes, sir. Ano. Chtěl bych připomenout tady, že dohody z Osla dávaly druhou příležitost, aby Palestinci měli svůj stát. The Oslo agreements gave another opportunity to the Palestinians to have their own state. Ale Arafat záměrně, my to víme, tady co jsme, záměrně rozpoutal intifádu, aby tomu zabránil. But Yasser Arafat, and we are aware of it here, intentionally started the second intifada in order to frustrate that plan. Ještě k té Gaze, jestli můžu připomínku. And if I may, to the Gaza Strip. Když byla izraelsko-egyptská jednání o míru za území, kdy Izrael vracel Egyptu Sinaj, poloostrov. During the negotiations between Israel and Egypt on the peace treaty, when Israel returned the whole of Sinai to Egypt, To byl, myslím, Begin a Sadat. Begin Sadat. Tak Begin Sadatovi nabídl, aby si Egypt převzal i Gazu. Begin offered the Gaza Strip to Sadat. Ten řekl, pokud nám vnutíte Gazu, nebude mír. He is quoted as saying, Sadat, if you force us to take Gaza, there will be no peace. A to trvá rovněž. And that's the situation until today. Okay, I wasn't aware of that. That's very interesting. To jsem nevěděl, ale to je velmi zajímavé. Yeah, yeah. So actually the peace agreements with Egypt and with Jordan, they basically ignore the Palestinian problem. Dá se říct, že ty mírové smlouvy jak s Egyptem, tak s Jordánskem de facto ten palestinský problém ignorovali. Yeah. So even the Jordanian agreement says, okay, the border between Israel and Jordan is the Jordan River. I ta smlouva s Jordánskem stanoví jako hranici mezi Izraelem a Jordánskem řeku Jordán. And there should be then negotiations with the Palestinians. A s Palestinci by se mělo nějak dál jednat. This was at the same time the Oslo agreements were being negotiated.
V té době už se také jednalo o dohodách z Osla. Yep. Tak dáme přednost dámě? I was asking if I just like to ask when someone speaks in Czech and you translate in the mic so I can understand. Ah, great. You're not speaking Czech? No. Yay. Okay. So can you put the question? I'll translate. That was my question. Like when he's speaking and you're translating in English, can you translate in English? Yeah, because she doesn't understand the Czech. All right, yeah. Yeah, Sorry, yeah, I will. yeah. Yeah. Okay. Smlouva mezi Jordánskem a Izraelem určuje tu hranici na Jordánu. The peace treaty between Israel and Jordan stipulates the border as the River Jordan. Nicméně na přechodu mezi Jordánskem a Izraelem dole u Akaby prodávají mapy jordánské, kde je západní břeh vyšrafovaný a zakreslený jako součást jordánského krále. However, maps are being sold in Aqaba near the border crossing between Elad and Aqaba, where maps show the West Bank as being part of the Kingdom of Jordan. Okay. Even today. Až do dnes. Yeah. Interesting. Zajímavé. Yeah. So I think we bring perhaps to a little bit of a conclusion. What do you think? Yeah. Yeah. Tak směřujeme tedy k závěru. Israel is accused of occupying Arab territory. Izrael je obviňován z toho, že okupuje arabské území. Okay, so a lot of people are now saying, well, the reason for the conflict, the reason that Hamas is attacking Israel is because of the occupation. A mnozí říkají, že důvod, proč Hamas napadl Izrael, je ta okupace izraelská. So I do want to just say something about this idea of occupation. Já bych proto chtěl k té myšlence okupace ještě něco říct. There is international law of belligerent occupation. Existuje v mezinárodním právu právo násilné okupace, It's part of the law of war, international humanitarian law. což je součást práva válečného a mezinárodního humanitárního práva. And it comes from the time way back before the First World War. A pochází ještě z doby před první světovou válkou. But in 1949 we had the Geneva Conventions. V roce 1949 byly schváleny ženevské úmluvy, Which were about protecting civilians in time of war. které se týkaly ochrany civilistů v době války. But the law of occupation basically just says where there are two states in a war situation about territory, then any state that is occupying the territory of the other state must hold that territory until the conflict is resolved. A to právo té nepřátelské okupace vlastně říká, že pokud jsou dva státy, které jsou spolu ve válce o nějaké území, tak ta strana, která okupuje území té druhé strany, musí toto území držet až do vyřešení toho konfliktu. Okay, so it's about preventing states from aggressively conquering territory and claiming it as their own. V zásadě jde o to, aby se státům zabránilo v agresi se zmocnit cizího území a prohlásit ho za své vlastní. And at the same time, they have to look after the civilian population of the occupied territory. A ten, kdo okupuje takto území, zároveň má povinnost starat se o tamní civilní obyvatelstvo. Okay, so that's a law that applies universally to every state in the world. To je zákon, který platí univerzálně pro všechny státy na světě. When Israel won the Six-Day War and took the Sinai Peninsula, they took Gaza, they took East Jerusalem and the West Bank. Když Izrael zvítězil v šestidenní válce v roce 67, tak získal pod svou kontrolu Sinaj, Gázu, východní Jeruzalém a západní břeh.
the question rose, well, who do these territories belong to? A otázka ovšem je, komu ta území předtím patřila. And how do we finish this conflict? A jak ten konflikt ukončit? Right? So Israel was faced with a kind of difficult decision. There were many questions within Israel. Do we claim these territories as our own, or do we treat them as a kind of occupied territory and negotiate with the Arabs? They were basically the two options. Izrael stál tehdy před velmi obtížnými rozhodnutími a byla tam vnitřní debata, co s těmi územími. Máme je prohlásit za součást našeho území, anebo máme je považovat za území okupované s tím, že se budeme snažit vyjednávat s Araby. The third option, of course, would be to simply give them all back to Jordan, Egypt and Syria. Třetí varianta by byla vrátit to území Jordánsku, Egyptu a Syrii. Yeah, yes. Ano. So that clearly was not an option. To je zřejmé, že to nebylo realistické. But within Israel, there were basically two views. One view was certainly Jerusalem and Judea and Samaria belonged to the Jewish people. A v Izraeli byly v zásadě dva názory. Určitě na jedné straně Jeruzalém a Judsko a Samaří jsou součástí židovského dědictví. So still in Israel today, many, maybe half, believe that the occupied territories really belong to Israel. A dodnes zhruba polovina obyvatel v Izraeli zastává názor, že to takzvané okupované území vlastně Izraeli patří. But the other half of the population said no, we should treat it as occupied territory and negotiate with the Arabs and we'll give some of it back. A druhá polovina říkala, ne, budeme to považovat za území okupované a budeme vyjednávat s Araby a část toho území jim vrátíme. So the whole idea of land for peace. We give them some land, we get the peace. To byla ta myšlenka území za mír. My jim dáme území a oni nám dají mír. And that's basically what they did with Egypt and Jordan. Egypt was given back the Sinai desert. A to se vlastně stalo v případě Egypta a Jordánska. Egypt dostal zpátky Sinajský poloostrov. Jordan was not given back territory. They gave up the claim to territory. Jordánsko území nezískalo, vzdalo se toho území. With a little bit of exception in the south. S drobnými výjimkami na jihu. But that left the problem of Judea and Samaria and Jerusalem. Ale zůstal Jeruzalém a Judsko a Samaří. So it was really Israel itself which decided to treat these territories as occupied. Tedy Izrael sám se rozhodl, že ta území bude považovat za okupovaná. And the whole idea of the occupied territories then came into existence. A tak vlastně vznikl ten pojem okupovaných území. And of course there are many other occupied territories in the world, but we don't talk about them as much as occupied territories. A ve světě je celá řada dalších okupovaných území, ale většinou o nich takto neuvažujeme. Northern Cyprus or the Western Sahara are examples of occupied territories. Například severní Kypr nebo západní Sahara jsou příklady okupovaných území. So I think the discussion about occupied territories is not really a legal discussion. It's more about the identity of the Jewish nation. Takže ta debata o okupovaných územích není právní debatou, ale spíše otázkou identity židovského národa. And it's also about security. A také tam hraje roli otázka bezpečnosti. I think the Gaza conflict shows that withdrawing from these territories is not going to give peace. Válka v Gaze dnes ukazuje, že stáhnout se z těch území nepřinese mír. So Israel withdrew from Gaza in 2005 and left it to the Palestinians, and the result was more war, more conflict. Izrael se z pásma Gazy stáhl v roce 2005, ponechal ho celé Palestincům a výsledkem je větší konflikt. And I'm sure Israel is willing to give up maybe part of the West Bank, but they will never give up Jerusalem
or the areas around Jerusalem because it's so strategically, militarily important. Izrael je možná ochoten vzdát se nějaké části toho území na západním břehu, ale určitě ne Jeruzaléma a jeho okolí, protože to je strategicky a bezpečnostně tak důležité. If Hamas can break through in Gaza and kill over 1,000 people in just a few hours, Jestliže Hamas dokázal proniknout z pásma Gazy a během pár hodin zabít víc než 1,000 lidí, just imagine if Hamas is in control in East Jerusalem and Judea and Samaria, what will happen if they attack? představte, co by se stalo, kdyby Hamas měl pod svou kontrolou východní Jeruzalém a západní břeh a rozhodl se zaútočit. So a lot of people now are talking about a two-state solution. Dnes mnoho lidí hovoří o dvoustátním řešení. Yeah, America is saying to Israel, no, there must be a two-state solution. Američané říkají Izraeli, že musí být provedeno toto řešení. The Europeans, most European countries believe still in a two-state solution. Většina evropských zemí hovoří stále o dvoustátním řešení. This is going to be a big issue, I think. A myslím, že to bude ještě velká věc. I think from an Israeli perspective, the Israelis would say, for the time being, the two-state solution is dead. Ale z izraelské perspektivy jasně zazní, že v této době je dvoustátní řešení mrtvé. Yes, there has to be a solution for the Palestinians. Ano, nějaké řešení pro Palestince se musí najít. For example, I think it is absolutely terrible that most Palestinians are still refugees. Například bych řekl, že je strašné, že mnozí Palestinci mají dosud status uprchlíka. So I think 75% of the Palestinians in Gaza are technically refugees. 75% Palestinců v Gaze jsou technicky vzato uprchlíci. And that's because of the system we created, the UN created in 1948. A to kvůli systému, který vytvořilo OSN v roce 1948. To create a special, unique refugee system for the Palestinians, which gives them some kind of right of return. Vytvořili speciální organizaci pouze pro palestinské uprchlíky, která jim dává jakési právo na návrat. So they really believe that the UN has promised them they have a right to return not to the West Bank, but to Haifa and to Tel Aviv and to Jaffa. Oni si skutečně myslí, že OSN jim dává právo, aby se vrátili ne na západní břeh, ale do Haify, do Jeruzaléma, do Jafy, Tel Aviv. And this is an issue I think that really has to be resolved if the Palestinians are to have a real future. A mají-li mít Palestinci nějakou budoucnost, tak tato záležitost uprchlíky se musí nějak vyřešit. Okay, I've said enough, I think. Tak já myslím, že tady ukončíme a dáme prostor dotazům, prosím. Okay, so legally, according to international law, we're talking occupied territories, but I want to know the answer for legally, because even when Jordan was controlling, it was not called occupied, controlling West Bank, and Egypt controlling Gaza, nobody talked about occupying it because it was territory that really never belonged to anybody after the Ottoman Empire dissolved. So how would it justify, so in my opinion, it's not occupied territory, but I want to know how legally is it looked at according to international law. Tak ta otázka zní, jak vypadá pohled na to území z hlediska mezinárodního práva, když části území, jak jsme slyšeli, okupovalo Jordánsko a Egypt, tak se o okupaci nemluvilo a podle mého názoru vlastně nelze hovořit o okupaci, když není jasné, komu to území předtím patřilo. Takže jak byste to nazval z hlediska mezinárodního práva? It's a very good question, and the problem is there is no single answer. To je velice důležitá otázka, správná otázka. Problém je, že není na to jednoznačná odpověď. Because I think the law of occupation never envisaged this kind of situation. Myslím si, že to právo nepřátelské okupace nikdy nepředpokládalo, že by mohla nastat taková situace. And it's exactly as you mentioned, it's a situation where the status of the territory was never really resolved. A jde o to, jak správně říkáte, že status postavení toho území nikdy nebylo vlastně vyřešeno.
I think most lawyers would say that, and this is even Israel's position, that the territories technically are occupied. Myslím, že většina právníků by řekla, a je to i pozice Izraele, že technicky to území je okupované. Under customary international law. Podle zvykového mezinárodního práva. But then you have the Geneva Conventions. Ale pak máte ženevské úmluvy. And Israel says they're not applicable to these territories. A Izrael říká, že ty se na to území nevztahují. And that's because the Geneva Conventions are all based on the idea that there are two states involved. A to proto, že ženevské úmluvy jsou založené právě na tom, že tam jde o spor dvou států. Having a legitimate claim to territory. Které mají nějaký legitimní nárok na určité území. We can, I think, illustrate best by comparing East Jerusalem and the West Bank. Myslím, že to můžeme ilustrovat na srovnání mezi Jeruzalémem a západním břehem. Because in 67, in June, Israel basically applied sovereignty to East Jerusalem. Protože v roce 67 v zásadě Izrael aplikoval svou suverenitu nad východním Jeruzalémem. They kind of did. They didn't use the word sovereignty. They didn't call it annexation, but they incorporated Jerusalem into the state of Israel. Já to nenazývám anexí, tak takové slovo použito nebylo, ale de facto Izrael zahrnul východní část Jeruzaléma do svého území. So, but the West Bank they haven't. Ale se západním břehem to neudělal. So nobody really quite knows who it belongs to, what to call it. Nikdo vlastně neví, komu to území patří, nebo jak ho nazývat. And it was the Israeli lawyers in the government who said, we have to treat it as occupied territory. A izraelští právníci, vládní právníci řekli, že my musíme to území považovat za okupované. Západní břeh. Jako okupované. My podle jejich názoru má být považováno za okupované. So you had this battle in Israel. There was this between the lawyers, you had let me call them the left-wing lawyers and the right-wing lawyers. V Izraeli probíhala taková bitva mezi právníky, nazvěme je levicoví právníci a pravicoví právníci. It's not a lot different from what we saw last year and the year before about the judicial reform in Israel. Není to nepodobné těm sporům, jejich svědky jsme byli v loni, když se v Izraeli hádali o tu reformu soudnictví. And there are these two ways of looking at law that's why I started the lecture talking about these two paradigms. A máte vždycky dva způsoby, jak se dívat na právo. To jsou vlastně ty dva pohledy, kterými jsem dneska začal. So one set of lawyers say there was a mandate for Palestine. The mandate intended the creation of a Jewish homeland. Jerusalem and Judea and Samaria are clearly at the heart of this mandate. So they've always been intended to belong to the Jewish state of Israel. Takže ta jedna právnická škola říká, byl tady mandát pro Palestinu, který měl umožnit osidlování této země Židy a západní břeh a Jeruzalém jsou zcela jasně součástí té historické židovské domoviny, proto nám patří. So they say we should have immediately applied sovereignty in 1967. We didn't. A říkají, my jsme okamžitě měli na tom území vyhlásit suverenitu v roce 67, což se nestalo. But we still have a right to do that. So they're the ones who say Israel should annex the West Bank. Ale oni říkají, my stále ještě to právo máme a to jsou ti, kteří volají po anexi toho území. But of course it's not really annexing, it's just claiming what was intended originally to belong. That's one way of looking at it. A vlastně ani nejde o anexi, je to uplatnění nároku na území, které od počátku mělo být jejich územím. The other view says no, we have to look to the international law which will solve the problem. A ta druhá strana říká, ne, musíme hledat řešení v rámci mezinárodního práva. And I think they invented the idea that if the territory is occupied, it cannot belong to Israel.
A myslím, že oni vynalezli tu myšlenku, že pokud je území okupováno, pak nemůže patřit Izraeli. Which is crazy, but that's not what international law says. Což ovšem mezinárodní právo nikde nestanoví. The law of occupation says nothing about sovereignty. Právo okupace vůbec neřeší otázku suverenity. So in my view, you could say Judea and Samaria are occupied. It's possible, but I think they belong and were intended to belong to the state of Israel. Takže podle mého názoru můžeme považovat Judsko a Samaří za okupované, možná ano, ale původním záměrem bylo, že se mají stát součástí židovského státu. Now, it gets complicated because of the Oslo agreements, and Israel's made it very difficult for themselves. A dohody z Osla to samozřejmě komplikují výrazně a Izrael se dopustil mnoha rozhodnutí, kterými si to zkomplikoval. So I'm sorry, it's a long answer, but it just shows you how international law is not really well equipped to manage this problem. Je to dlouhá odpověď, ale chci tím ukázat, že mezinárodní právo není vybaveno na to, aby řešilo otázky tohoto typu. And if I could just, I'll say one Hned thing vám dám more slovo, after ale... the next question. Yep. Dobře, tak prosím, vaše slovo. Za prvé, mezinárodní právo neurčuje hlavní města jiných zemí. One, international law does not determine capitals of other countries. Za druhý, a podle původní rezoluce OSN měl být Jeruzalém město pod mezinárodní ochranou. Už jsem myslel to mezinárodní. Secondly, according to the original UN resolution, Jerusalem was to become a city under international protection. Jak by mezinárodní ochrana vypadala, si můžeme ukázat na dobu, kdy ještě to město, celý Izrael, byl mandátem, jako byl chráněn Velkou Británií. 1948 na jaře. Přesto Arabové to město oblehli, uzavřeli, vyhodili do vzduchu vodovod, znemožnili zásobování potravinami, a to všech za dohledu britských okupačních vojsk. And how such international protection would look like, we can see at the example from 1948, when there was still a British mandatory regime authority, where Arabs besieged the city of Jerusalem, blew up the water pipes, blocked the city from receiving food, and that was all happening under the authority of the British. Dneska prakticky je, ať si papež říká, co chce, Izrael mezinárodní město pod izraelskou ochranou, Jeruzalém teda, který schraňuje památky křesťanství, židovství a islámu, který se o ně stará a umožňuje příslušníkům těch náboženství, aby je využívali. Today, Jerusalem is in fact a city under Israeli protection, under Israeli sovereignty, but Israel does protect the rights to worship to Christians, Jews, and Muslims, and enables them to worship in that city. Málo kdo ví, že mezi západní břeh patří i takzvaný, na mapách se uvádí mezinárodní, takzvaný východní Jeruzalém, do kterého ale patří i staré město, až pod hradby, do toho údolí, včetně starého židovského města. A few people know today that under the concept of the West Bank falls also the city of Jerusalem, including the whole old city of Jerusalem, which includes the Jewish quarter in the old city. Když arabská legie dobyla židovské město, jordánská, tak během několika týdnů zničila nejen všechny synagogy, ale většinu budov
a její velitel prohlásil, že tady už nikdy žádný Žid nikdy bydlet nemůže. When the Jordanian Arab League conquered the old city, they within a few weeks destroyed not only all synagogues but all houses, and the Jordanian leaders said that no Jew would ever step on that territory. Dodnes jsou i v židovském městě a v celém starém Jeruzalémě a v celém Izraeli stojí mešity, který nikdo nevyhodil do vzduchu. On the other hand, mosques are standing still in Jerusalem and in many other places in Israel. No one has blown it up. Betlém, jedno z nejsvatějších míst křesťanství, je spravovaný palestinskou samosprávou, takzvaná Area A. Je tam velký úbytek křesťanů, už je tam menšina křesťanů, už je 40%. Systematicky jsou vyháněni. Bethlehem, a city important for Christendom, has been under the Palestinian Authority, Area A, which used to be a Christian city. The number of Christians is systematically, they are being driven out, is systematically coming down. Nejen synagogy a mešity, jak jsem říkal, ale i chrám Božího hrobu a všechny ostatní křesťanské památky dnes jsou v Jeruzalémě chráněny a zpřístupněny pro věřící jen díky tomu, že je pod ochranou demokratického státu Izrael. All Christian and Muslim and Jewish sites in Jerusalem are freely accessible only because they are under the authority of the democratic state of Israel. Je to pro dobro mezinárodního společenství. This is for the good of the international community. Poznámka nakonec. And finally, kdyby někdo chtěl Oslu ve Washingtonu, v Bruselu rozdělit podle těch starých hranic, o kterých ten první stupeň palestinský, nejdřív ať se nám vrátí, na co máme nárok, okupované jordánské území, včetně starého města, včetně prostě celého Jeruzaléma, tak to musí ale z izraelské strany schválit Kneset a nejvyšší soud. Žádná izraelská strana židovská to nemá ve svém programu politickém. if anyone outside wanted to give back to the Palestinians the territory they claim, including Jerusalem and all the West Bank, that would have to be approved by the Knesset and the Israeli government and the Supreme Court, and there is no political force in Israel that would agree to that today. A to nemůže zvrátit ani OSN, ani Rada bezpečnosti. Not even the Security Council of the UN can stand against that. To by byla agrese ze strany mezinárodního. That would be an aggression from the international community. Thank you, Jaký. So, do you want to respond that we have some more questions? Go ahead. If you know the answer, I believe in 1921 is when Churchill pretty much gave Transjordan to the Hashemite family. How in the world did that happen? How legally, how just that, because the whole mandate, now they took 80%. Yeah. Against the Balfour Declaration, against the San Remo, against the Treaty of Severus, and all of this. How did that happen? That they just gave the Hashemite family 80% of the man, they made Transjordan, and then it became Jordan in 45 or 48. Když Churchill v roce 1921 se rozhodl dát téměř 80% britského mandátu hášimovské rodině a vzniklo z toho Transjordánsko, tak na jakém základě se to vlastně stalo? Bylo to proti Balfourové deklaraci, proti tomu mandátu? Jak to bylo vlastně možné? It's a good question. It's complicated because you had a period between so the San Remo decision was in April 1920 to create the mandates, but they didn't fix the boundaries. They just agreed in general terms, and they said, at least as far as the mandate for Palestine is concerned, that the boundaries would be by agreement later on.
Je to dobrá otázka, je to komplikované tím, že v Sanrému se rozhodlo v dubnu 1920, ale pouze jaksi z principu a nebyly tam stanoveny hranice toho mandátu. To o tom se mělo rozhodnout později. So then you had the mandate, which I think came into force in the later part of 1922. A pak ten mandát samotný vstoupil v platnost podle mě někdy v druhé polovině roku 1922. And Churchill's decision was somewhere in 1921, I A think. Churchill rozhodl někdy v roce 21. But already the mandate had been more or less agreed. Na tom mandátu byla už v zásadě shoda. And I think what technically happened was there's a little bit of discussion about what came first. Was it Churchill's decision or was the mandate first? Vede se debata o tom, co bylo dřív, jestli Churchillovo rozhodnutí nebo mandát. But what the British did is I think they applied to the Mandate Commission because there's a provision in the mandate that enabled them to say that that the mandate does not apply, or part of the mandate provisions do not apply to that part of the mandate territory. A má se za to, že Britové tehdy požádali tu mandátní komisi na základě ustanovení, které jim umožňovalo prohlásit, že na část území se ten mandát nevztahuje. So the mandate still continued to apply to the whole area, but they said that part which talks about Jewish immigration, for example, does not apply to Transjordan. Ten mandát nadále platil pro celé území, ale oni vlastně řekli, že ta jeho část, která mluví o židovském osidlování, se nevztahuje na území východně od Jordánu. But the complicating thing is that at the same time there were negotiations going on about setting the boundaries, and I think a lot of the territory boundary of the mandate was only determined in 1923. Komplikuje to věc, že v té době ještě probíhala jednání o průběhu hranic a mám za to, že konečná podoba těch hranic byla schválena až někdy v roce 1923. Tak máme otázku? But it is very strange because Je to divné. effectively over 70% of the mandate territory really was given to the Arabs. Protože de facto, jak říkáte, víc jak 70% toho území bylo vlastně dáno Arabům rovnou. So in my view, Jordan is the Arab-Palestinian state. Podle mého názoru Jordánsko je ten arabský palestinský stát. Otherwise, Jordan doesn't make sense. Jinak to vlastně nedává smysl. Sorry, yes, sir. Tady. Pan přednášející zmínil, že při vyhlášení státu Izrael nebylo jasné vlastně, jak ten stát má hranice. To nebylo dáno plánem rozdělení. You mentioned that when the state of Israel was proclaimed, it was not clear what should be its boundaries. Does it mean then that the boundaries were not fixed by the UN partition resolution? In my view, that's what I believe. Já to tak vidím. Because the partition plan never became effective. Protože ten plán na rozdělení se nikdy nestal platným, nikdy nebyl realizován. So if you read the Declaration of Independence, it refers to the partition plan. Když čtete prohlášení nezávislosti, tak tam je o plánu na rozdělení zmínka. But it talks about the creation of a Jewish state in Eretz Israel. Ale je tam řeč o vytvoření židovského státu na území Eretz Israel. And Ben-Gurion said there was a discussion in the cabinet or whatever it's called. A v té budoucí vládě vlastně se o tom vedla diskuse a David Ben-Gurion řekl, And some of them said, no, we have to specify that the borders are the borders of the partition plan. někteří měli názor, že by tam měly být specifikovány hranice a že by to měly být hranice podle toho plánu na rozdělení. And Ben-Gurion said, no, we're not going to do that. Ale Ben-Gurion řekl, ne, to neuděláme. If the Arabs don't agree to the partition plan, why should we adopt those boundaries? Protože jestliže Arabové ten plán už odmítli, proč bychom ho my měli přijímat? So I know there are many in Israel who think that
Israel was based on the partition plan, but I don't think that's correct. Já vím, že v Izraeli si mnoho lidí myslí, že to bylo na základě tohoto plánu, ale já myslím, že to tak není. So Israel had accepted the plan, but then because it was not implemented, it was not the basis for. No, look, it was a resolution to propose an idea. To byla rezoluce, která měla navrhnout cosi. Right? The General Assembly, which has no authority to create anything. Byla to rezoluce valného shromáždění, která nemá žádnou pravomoc cokoliv vytvořit. Said, look, this is a great idea to solve this conflict. Oni říkali, to je dobrý nápad, jak ten konflikt vyřešit. And it was actually a recommendation to the Security Council. It was a recommendation to the Security Council. Vlastně ta rezoluce byla doporučením pro Radu bezpečnosti. But it all depended upon agreement by the parties themselves. Ale všechno záviselo na tom, aby se ty strany mezi sebou dohodly. So I think it's an important point because there's still a lot of confusion about this. A to je podle mě důležité, protože kolem této věci stále panuje dosti zmatku. Okay. Tak já bych řekl poslední otázka, blížíme se k závěru. I would say the last question. Důležitá. Existuje mapa rozdělení, kde třeba Galilea patřila Izraeli a pobřeží a pak zase tam už to bylo jako palestinský kus. Takovou se rozdělovala. Je to, nebo spíš plánek, který se neustále reprodukuje jako součást té rezoluce. Kde se ta mapa vzala? Byla závazná. There is a plan, there's a map which is always presented as part of that resolution, which specifies the Galilee and the shore and the desert, which part would be Jewish, which part Arab. What is the origin of that map? Oh, that's a good question. To je dobrá otázka. I don't know. I mean, it's based on demographics. Nevím přesně, je ta mapa založená na demografii? So, and I think it was because there were like 2 or 3 different proposals within, the committee that was set up to create a proposal that would become a proposal. There were 3 proposals within those proposals. V tom roce byla vytvořena komise OSN, která se tím zabývala a měla vytvořit nějaký plán a ty návrhy byly asi 3, jestli se nemýlím, na průběh toho rozdělení. And I can't remember which countries. I think the Netherlands was one of them, and maybe Australia created this plan. But I think they just sat down and worked out, well, where are the Jews located most and where are the Arabs? A myslím, že ten plán, který nakonec zvítězil, byl založen prostě na tom, kde žije víc Židů, to bude židovské území, kde žije víc Arabů, to připadne Arabům. Okay. A závaznost? Any binding status of that plan? Absolutely none. Naprosto žádný. Pouhé doporučení. Protože dlouhodobě to vidím, já teda zabývám se tím dlouho, že jo, dlouhodobě je to jako prezentováno jako součást té rezoluce a jako něco, kde měl ten palestinský stát vzniknout. It is usually presented as part of the UN resolution, and so as an integral part of that document, and as a territory where the Jewish state was supposed to be created. Well, that was the idea, to create a Jewish state on that basis of that map. I think the question is if the map itself is part of the resolution. Oh yeah. Jo. The map is part of the resolution. Ano, tak ta mapa byla součástí té rezoluce. Yeah. Na to se ptáte. But the resolution was never adopted. Ale ta vlastně nebyla nikdy realizována. Well, the resolution was adopted, but the plan was never. Byla přijata, ale plán nebyl přijat. Yeah. Okay, thank you. But you know, it's the UN does not create states. It doesn't determine boundaries of states. That the UN doesn't have that authority. Je důležité říci, že Spojené národy nemají právo zakládat státy nebo určovat jim hranice. And even, it doesn't have the authority to make legal determinations on
even like the settlements, okay? When the UN says settlements are illegal, that is not a legally binding decision. OSN dokonce nemá právo vytvářet žádná zákonná rozhodnutí. Když například OSN říká, že osady jsou ilegální, tak to nemá žádnou právní závaznost. To není žádný právní dokument. Even the Security Council, it's not a binding determination. Ani Rada bezpečnosti nemá pravomoc vytvářet závazná právní rozhodnutí. And they say the 1967 lines are somehow to become the border of Israel. There's no logic in it, but also there's no legal authority in it. Když se říká, že hranice z roku 67 mají být jakýmsi základem, to jednak není logické, ale nemá to ani žádnou právní oporu. It's an opinion. But having said that, you know, it's very politically powerful. There were cases in the international courts now about all of this, and I think this is a very difficult and dangerous to jsou všechno politická prohlášení. Ovšem, tyto politické otázky se dostávají před Mezinárodní soudní dvůr, který to právo má, a to je nebezpečné. A to už by bylo na další přednášku. Já vám všem moc děkuji za vaši aktivní účast. Thank you very much for your active participation, for your interest. There is going to be a recording of this whole session. We will put it up on our YouTube channel. Je to nahráváno, takže my to zpracujeme a dáme k dispozici na náš YouTube ICI.cz, kde si to ještě můžete znovu poslechnout. Thank you, Andrew, very much. And can I make one little advertisement? Sure. I have a small organization and we produce some materials. I have some books here. If you're interested, they're in English, but I would like you to have them. Take them with you. If you make a donation, that's nice, but if not, it's not important. If you're interested, please feel free to take some of these materials. Přinesl jsem 2 knihy, které náš malý institut vyprodukoval. Můžete si je vzít, jsou v angličtině, nemusíte za ně platit, pokud chcete nějaký příspěvek dobrovolný, je to taky možné. Jmenují se Two States for Two Peoples, palestinsko-izraelský konflikt, mezinárodní právo a politika Evropské unie, tedy 2 státy pro 2 národy. A druhá se jmenuje Israel on Trial, tedy Izrael před soudem, jak je mezinárodní právo zneužíváno pro delegitimizaci státu Izrael. Obě jsou zde tedy k dispozici. Okay, thank you. Thank you. Díky.